Ahoj, Kubíčku. Ahoj. Byl jsi hodnej. A umíš nějakou... Určitě, podívej si. No, pořád, já jsem byl hodný, já se četla nebojím. Určitě jsi byl hodnej. Neboj se, on ti nic nedělá, on jenom zlobivý kluk. Když mi řekneš básničku, tak já ho zadržím. Tak řekni nějakou písničku, jo? Tak ty jako budeš zpívat. Zkus něco říct, nějakou písničku umíš pěknou určitě. Jo, čekám. Zkus třeba Pec nám spadla. Jo? Tak zkus. Tak zpívej. No ty jsi šikulka. No vidíš. Tak, teď se ale musím zeptat tatínka. Dá do toho, no. No, a ještě to pokračování. No, tak je to hotovo. No jo. Tak co, tatínko a maminko, zlobil chlapeček? Máme si ho odnést, nebo? Byl hodnej. Byl hodnej. Byl hodnej. No, Já se nemám žádnou práci. já jsem to taky slyšel. Tak já jdu. Tak to Tady ti za to, že jsi byl hodnej chlapeček, ti Mikuláš něco přines. No teda. Jak se říká? Tak. A budeš hodnej celý rok, jo? Budeš poslouchat na první slovo, jo? To víš, že jo? Tak se měj hezky. A příští rok možná půjdeme zase okolo, víš? Tak si tě přijdem zkontrolovat. Jo? Já taky. Tak, ahoj. Ahoj. Popo. Ahoj, tatínko. A maminko, ahoj taky. Ahoj, děkujeme. Tak, kde pak jsou další děti zlobiví? Tady jsou hodní děti. Ahoj. Ahoj. No vidíš. Tak co? Tak jaký to bylo? No a ty si brečel, jsi se bál toho čerta. On je jenom zlobivý, jenom na zlobivé děti. Ty jsi byl hodnej, tak se ho nemusíš bát. Jo? Už příště nebudeš. No tak se běž podívat, co si dostal za ty hračky, teda Co pak za si to ty dostal dárky. za